Co je to ten realitní pokec? No a na co všechno se můžete těšit? O co půjde a jak často? Ahoj, všichni vás moc zdravím, moje jméno je Vlastimil Pohajda a jsem realitním makléřem kanceláře Remax Deluxe tady v Brně. No a dneska bych vám rád představil můj nový projekt. Realitní pokec je vlastně realitní poradna, kde budu rozebírat různá témata týkající se nemovitostí a všeho, co souvisí s prodejem, nákupem, pronájmem nebo investicemi do nemovitostí. Budu se zaobírat tématy, která zajímají především vás, majitele nemovitostí, kupující nebo investory. Těšit se můžete na rozhovory se zajímavými hosty, kolegy z branže, hypotečními makléři a dalšími. Mám pro vás nachystáno více jak 30 témat, která s realitami úzce souvisí. Budu ale určitě rád, pokud vás zajímá nějaké konkrétní téma, napište mi je do komentářů a já se pokusím co nejdříve takový díl pro vás připravit. Určitě se máte na co těšit. Příště se zblízka podíváme na daň z nabytí nemovitosti, na její historii a na to, co se aktuálně s touto daní děje. Já moc díky za pozornost, mějte se fajn a budu se těšit zase příště.